Čau, jsem tady Michal, no já vás vítám u mého dalšího videa na hru Shakes and Fidget, jsme u druhého dílu naší této let's play série, takže my jsme teďka koukli na podzemí, takže docela v pohodě, já to troška proklikám, nebo jo, dobrý, v pohodě, vyhráli jsme to úplně, pohodička, tak, teda si vybrat nemůžem, pohoda, jako vždycky. Takže, no, my nemáme ani peníze, co to kurňa je. Tak, ne, já to nechám. Tak, světel, to není světelná hra, to je ohnivá jahoda. To zaznělo uchylsky, ale to je jedno. Tak, on má žadloida, takže, yes, to jsme vyhráli, takže pohoda. A já si teda trošku už tady snížím ty zvuky v té hře. Jo, dobrý. Otočíme si kolem Habavu, kde jsme získali neuvěřitelných 8000 nějakého kusu dřeva. Nice. Teď si tady trošku nazbíráme nějaký pežulky. Tak, pohoda. Nemáme ještě jedny? Ne, pohoda. Takže máme tu dvě houbičky, nějakých 12 000, se koukneme hnedka do zbrojky. Nic nám to nepadlo, koukneme tady po ty elixíry. Ježíš, já to tady nějak teda naházím ty elíky. Zase jsem si to nepřipravil, dlouho jsem tady se nehrál, ale záleží. Ale dáme se těžit drahokám, ať ho máme co nejdřív. No, za 4 hodiny, tak to asi za nejdřív nebude. Nemám tady zase jelíky, zase to nemám připravený klasický Michal. Tady je tu stejně nic nedáme, ale můžeme zkusit pekelného mimozemšťana. Tam by ten nepadne. OK, tak ticho. Necháme jeden útok v pohodě, musím se hlavně vyhýbat. Nevadí, že nemáme líky, ale hlavně se musím vyhýbat. Tak pojď, kámo, by se mohli dát. Nebudem tu, tyhle, milion. Takže nic. No, už nemůžeme ani vylepšit zbraň. Já bych teoreticky tam mohl hodit tohle, ale to nemá cenu, protože to si nechávám. No, to bude sice za dlouho, ale nevím. Ok, dáme si ještě předtím arenku proti Factíkovi. A jsou v cechu, cech padlých dandů. OK. Kolik jsem mu zebral? Proti 60. podlaží v chrám zamrzlé krve. OK, mám slzák, nějak se mě sekla hra. Takže GG tady borcovi, který to dal. No, takže tady máme už teda úkol. Proč se znova klikal na toho Finger Boba? OK, přesně se na V5 našel Skynoxe, kde taky nemáme líky, takže pán. Stop, ale, co pak to tu máme? OK, mám se zastřih. No, takže my si... Já jsem chtěl říct už Goldie. No. To mě... Jako mi se docela, ale 23. Tohle prodám. Tohle taky. Ale nevím, jestli koupit tuhle helmu. Tadyk. To teda fakt nevím, ale teďka. Ale asi jo, protože nějakých je lepší, koupím ju. Hodím do toho tenhle drahokam a tuhle prodám a koupíme si tady krásný elík. A teďka můžeme to vždycky... druhý, takže nice. Takže ten si pak počkám. Mazlochy ještě nemáme. To nevadí, dáme si teďka arenku. Proti Vladimíru Morskému, ale jsem prohrál. No, nemám tu založený houbičky, ale máme tu
Elik na obratku. Ale asi zautočím na řvoucího raptora, kterýho bychom dát mohli. My jsme se vyhýbali a on by dostal nějaký poškození. Což to zatím nevypadá, ale to si prohrám. Protože on se furt vyhýbá. Ty vole, je škoda tohleto fakt. Jako. OK, takže tady si dáme teda... máme hodiny, takže můžeme zkušit teda teoreticky ještě jedno. A se teda kopím ještě na sílu, teda nepadl po tím žádnej. Víte co, odklikáme tady těch do 10. Tady ten like, ten je hodně dobrý. Tohle je takový menší happy hour. Tak, tady tenhle, ale zatím houbička ani jedna. Shit. Pojď. Takže já se kouknu, za kolik se dá těžit drahokam. Aha, 700 pár, takže si dám ještě jeden úkol. Ale vypadá dobře, že ho vemem. A houbičky nepadly, ale můžeme se teoreticky těšit lepší drahokam. Takže to za pohoda. A možná zkusit ještě hrdlořeza, ten ještě těžší, ale ty vole, to jsme prohráli, ne, to jsme neviděli. A jestli sem dáme teda quest, já dám teda ještě jednou. A houbičky nepadly, nevadí. Ale máme boty, které můžeme prodat, ale to už nebudeme proklikávat a my se vrhneme na S3 našeho Rexe 147. Kde máme... Kde opět nemáme žádný goldy. S goldama jsou tady úplně v hajzlu. Tak on to řekne úplně v... I tak jde. Vlastně hobičky nebo goldy? Ne. Ty vogo. Jako teoreticky můžu prodat nějaký tenhle, jo. Jenže vlastně k čemu mi to bude, když tady něco prodám? Ale potom by mohla být síla. Ano, taky ne. To je dilema tohleto. Já prodám toto. A prosím síla. Inteligence, obratnost a štěstí. Zrovna to, co já nepotřebuju. Takže vám strašně moc děkuju. A my se koukneme na mazlíčky, který stejně nedáme. To jsme dali. Celková úroveň 128 a my to dáme. To jste slyšeli, kde? OK, já to tady asi dám, teda nedám, moc toho nedám. Ale máme teda tu dvě houbičky, máme tu nějaký... Nemám tu žádný šipky. Dáme si tady ta porta, kterému jsme zabrali 1%. A zítra se mu to stejně tam době. OK, lakotný gremlin, který nepadne. Pohoda. Lávohrud, ty. Ale ten by mohl. To je indiák. Bych hodil jaký ten kritik. No, hovno, žádný kritik prostě nepadne. Teďka, nechně, no, oni dát kritik. Takže zkusím ještě jednou to lávohruda. A prosím, aspoň dneska jedno krásný podzemko jsme zdolali. Tady si dáme arenku a přesuneme se si na další postavu. Dokonce i arenku jsme vyhráli, takže nice. Já se mluvám, tyhle videa teďka byly taky kratší, protože zde prostě nemám žádný tyhle elíky, nemám tu prostě zase nic. No, prostě smažu celý, kašlu vám. No, tak, konečně. No, tu stejně nemáme goldy, takže to úplně jedno. Štěstí. Ale Luke už nemůže padat lepší. Ty vogo, dneska se na nás usmívá. To by se na něj usmál štěstí znova. Ale to asi ne. S tím tu nemáme žádný houbičky. Prostě houby. Ne, opasek.
A ten lobopasek s kroužkem, ale úplně na hovco. Takže, já se nám vylepšil důl nad rokami, protože ten se hodí. Jsme tady úroveň 101. Bože. Takže, já si teda ve stáji koupím ještě, omlouvám se, vlka, protože zde houbičky nemám. Ano, jsou socka. Nemám houbičky. Ale teoreticky, tady by aspoň jedno podzemí padlo mohlo, protože mám velký elik na obratnost, ale... OK, takže už mlčím, jsme level 40, takže krásná kuletina. Takže pohrák, párek. Dáme si dárenku teda. Ale... Omlouvám se. Zase se mi sekl shake. Máme 4, takže budeme mít ještě jednu houbičku, takže pohra. A přeskočit, easy peasy, lemon squeezy. A má by mě padnout ještě jedna houbička, co? Nebo taky možná ne. Houbičku, prosím, ať to můžu... Tak a prosím, vydrž! Tak ne, no. Tak to aspoň můžem teda hodit asi do tohohle 93, to jsem nebral kde. A můžem zkusit Sukubuse, kterýho jsme nedali. Takže pohoda. Jak párek. A teď se nám nepoštěstilo, napadla houbička. Máme poslední a houbička nám stejně nepadne. A kdyby jo, tak by se hodně dobře poštěstilo. OK, padl nám klíč. OK, houbička k tomu. Tak houbička, ne, ale otevřem si další podzemí. Kdyby jsme teďka měli houbičku, tak to dám do tu houbičku. A my se sem teda kestíka a my se přesedeme na V4 našeho skanu, kde taky nemám melíky. Nemám to ani goldy, protože to se nemám nic. Ježiš, tu taky zpráv plná prdel. Jak přestávám mluvit. A to není dobrý. Já jsem pako, že jo. Bože. Mám teda a teda do zbraně. Tak, to jsem teda podělal. Mám tu... dobrý. Teď se aspoň tady tímhle naberem tady nějaký goldy. 100 goldů, nice. Děláme to troška zrychleně. No, já myslím, že tady udělá mi touhu. No, já to teda takhle, já si tady teda koupím tygra, ať zase nežerete moc. Třeba jsem si myslel, že to bude na sílu, že jsem si zbytečně tam dával ten draukam. To by mě ale hodně dobře naštvalo teda. Ale mohla vypadnout ta houbička ještě jedna. Teďka už to budeme brát trochu seriózně. Trochu ty menší questy. No 7, tyhle, to je fakt nejmenší quest, co tady mohlo být, jo. A teďka prostě musí padnout houbička. Štít na 56 mám na sílu, takže docela pohoda. Hele, vemem tam, kde je štít, tak tam bude i houbička. Ne, vemem tady ten a houba to není. OK, takže máme jednu houbičku teda. A mohla by mě teda ještě padnout helík na tuhle. Ne, za houbičku ne. To nepadne. No, houby. Ty vole. Tak OK, tak houbičky nepadly. Ty vole, jsem myslel, že to dáme. Tak, pohoda, máme tu houbičku. A můžeme zkusit teda, to je 40, 4 dokonce, takže by tady ten větrný elementál měl padnout. Ne. Fakt ne. OK, tak větrný elementál hold prostě nepadl. Nevadí. A vlastně já si teda tady rovnou teda už hodím hlídku, no, na ráno. Zrovna takhle budu stávat, takže docela pohoda. OK, jsme na... Ne, to není Skynox, to je... Skynox VLP 2016, tak nějak. Jo. Tady tu máme epickou vánoční gunu, která mě padla na Vánoce.
No ale. Easy. No, já zase nemám goldy. Ale, víte, co tu máme? Já mám tu zvíře. Mám to koupit, ty vole. Radši koupím koně teda. Sorry, bro. Ale si koupím koně. Tak ty, tak. To jsem mi nemohl říct. Vlastně první okres jsou vždycky paroubička. Jsou chytré jak rádio teda. Dneska jsou chytré jak rádio. Ale to fakt. Tak, tady to nějak zrychlím trošku. Přijmout. No, už nemáme. OK. Máme tu 165 goldů a ještě tady nějakých 8. Nějakých 8 navíc, takže pohoda. Jsme inteligentní. Inteligence 20, to se mě bude. Ale to zase mi neví. Vydrž 27, to se mi ale vyplatí, to jo. Já se teda tady ještě kouknu si, no asi tady jsem se koukat, tady není nic. Koupím teda ještě na tu obrotku. No, tak nic, no. Už se myslel, že pod tím bude obratnost, ale na hovce. Jo, to jsme hráli, to jak jako. Tu 7 nálepek, tady jsem na tom albumu taky strašně zle. Ale opravdu strašně. Já to asi hodím semka. Je to semka. Máme tu 5 hobíček. Jelikož my nemáme elík na tuhlek. OK. Ale škoda, že máme ten elík na tu výdrž. A teď jsem udělal pičovinu. Já udělal. A teď jsem to, že když to potím kopím, to tam bude. Nebo tady potím. No, tak ne. OK. OK, už jsem ticho. Koštěný válečník. Pojď. Tak, to si uložím. A teď padne, hele. Bum. Ne, nedošly houbičky. Tak OK, dáme si tu teda tady ten quest. A já nemám. OK, a přesuneme se naší postavu na poslední postavu, na našu Denisku CZ na S. Já to chci říct, ale já nechci říct na S3.sk, já už jsem to řekl, pohoda. Já už jsem tady čekám, až budu moci jít udělat tohle, to můžu, až o tu rovně 3. A chybí ty peníze, mě všude na každé postavě prostě chybí peníze, jo. A ten mě chybí, ty vole, to je dilema zase. To mě prostě chybí elík. Třeba by se bylo hodně dobře, ale rád by mě to padlo. 37, to se, no to já stejně mít nebudu. Tak pojď. Easy. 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 Návratnost, jo? To se mi fakt hodí. Ale teoreticky... teď dilema, ty vole. Čekat, to já to prodám. Čekám, to prodám. Koupím tohle. Protože to je daleko výhodnější. OK, máme tu 3 običky do podzemí na ohavného Gremlina. Tady stejně nepadne, protože tu prostě nemáme edika inteligenci, že jo? A Mazitil Geloma to nebudu zkoušet už vůbec. Takže docela takhle na klid. No, víte co? No já to tady dělat nebudu. Každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, tak zapomeňte hodnotit lajkem. Link na tuhle, odkaz na tuhle hru máte v popisku videa. Já to teda hraju přes Steam, protože se mi to zdá takový rychlejší troška na tom internetu. Každopádně se vám dnešní video líbilo, jestli ano, tak zapomeňte hodnotit lajkem, komentářem, sdílením, čím odběrem a my se vidíme další videa. Tedy zatím čau. Čau.